Seznamte se s obyvateli města Živlů. Živly vzduchu mývají hlavy v oblacích. Aha, moje bunda. Se Živly země bývá hlína. Nás si vůbec nevšímejte. Jen se to zastřechujem. Voda pořád v něčem plave. Pomoc. A ohnivákům? Rozvážka. Těm to celkem pálí. Tenhle krámek je splněný sen naší rodiny. Jednou bude celý tvůj. Ale všichni ctíme jedno prosté pravidlo. Živly se nemíchají. Co to? To potrubí mě rozhodilo z formy. Teda. To je lepší. Disney a Pixar uvedou. Ty jsi ohňov nikdy neopustila? Promiň, kámo, Živly se nemíchají. Hele! A navíc by tě táta uvařil zaživa. Proč by ti někdo říkal, jak máš žít svůj život? Za mnou! K čemu ty ploty vůbec máme? Kdo ví. A teď sleduj! Již brzy. Jiskra si úplně jak vyměněná. Vodáka? Tady bydlíš? Byt patří mámě. Máme dvě děti, čvachtají se někde tady kolem. Marko! Polo! Co je? Snažím se jít ve stopách svýho táty. Ale nikdo se mě nikdy neptal, co bych ráda já. Poznáte, jaké to je? Když nejste ve svém Živlu. Zkus tohle! Tati, to je pálivý. Pálivý, miluju. Vidíš? Chutná mu to. Mezi Živly. Uvidíte pouze v kinech.